Takže čus lidi, já vás dneska vítám u tady toho mýho prvního partu na hru Counter-Strike Global Offensive. A vlastně teďka vám můžu jako první teda chci říct, že je mi strašně líto toho, že nebyly nový videa. Bylo to kvůli tomu, že teďkon vlastně nemám ani tolik času a vlastně budu mít teďkon kvalitnější mikrofon, kvalitnější prostě sluchátka, všechno, jo. Takže všechno bude mít větší kvalitu a tím pádem bude větší kvalita videí. A jelikož bude větší kvalita videí, tak začne automaticky druhá éra kanálu Fire Dragon. Takže jdeme na to a dneska mám pro vás kompeťák z Dust 2, který se mi právě teďkon spustil. No jo, co už jinýho se dá prostě udělat, no jo. OK. Trapná načítací chvíle. Ale no tak, už by se to mohlo načíst. Tady to už vážně nemyslíte, prostě to není možný. Jo, OK, takže já si rozhodně teď potřebuji udělat nějakou věcičku. Kratinkou věcičku. Kvalita souhrnná. Teď jsem si to mrknu takhle na nízkou. Automaticky nízká. Tak, použít. Fajn. Se mi to takhle nastaví. OK, good. A teď si ještě dáme zvuky. No, myslím, že teď to je dobře slyšet. Ty vole, můj aim se rovná lítajícímu papíru. Jako really, já tam prostě vlastně dostanu jedu. Vážně sorry, v tady té hře jsem ještě absolutně brutální noob, jo, takže v pohodě. Ježiš, ono to nemá náboje. No tak to je smutný. Tak to už si děláš prdel. OK, ček si chviličku počkáme. Hello. Jdeme na to. Hello. Hi guys. Hello. Hi go away. Hello. Hello, Arena. Hello, Lido. Yeah. OK, tak jsem zvědavý, jak to dáme, no. Když tak do komentů mi můžete napsat, co by se měl teda rozhodně zlepšit, no. It's B. It's bit, yeah. Jdeme na to, jdeme na to. Last one is tunnels. Easy. Nice! Vůbec jsem mu neustřelil palici, která to prostě nutno nejde ustřelit. Mám si to koupit nebo nemám? Až tak koupím. No to vždycky pomůže. Ale neměly být správně 3 na Ačko? Jo, takže prý je to Ačko, takže tam ten molotov hodím. That's nice. Oh, no, sorry. Too long. It's okay. Short. It's not okay. OK, fajn. Dobře s tou novou. Two way. Hey. Oh fuck. Hej, tak tady to nedáme. 3, 2, 1, go! Tak tady takhle by to prostě nešlo, no. Jinak dáme a pánové takový menší info z Lolka, že teďkom budu mít underworldovýho Twistera. Prostě ten úplně libový skin na Twistera. A ještě budu mít projekt Yasuo a Yasuo celkově. Fast.
Fast. Good job. Jdem si toho teka, všichni tady chcípnete. Oh! Yeah, me too. Oh, nice, good job, guys. Good job. Good job. Tak já se vezmu SSGčku, protože s tím jsem nejmenší master. Nejmenší, jo. Ho. Ok, jdeme. Oh my god. Kámo, tady to nedáme normálně, já tam prostě musím hodit granát, no. Long. Ah, too short, free short. Short. No. Too short. Good. Why do you whisper? Oh my god. A dáme pánové, vážně se omlouvám za můj aim, vážně, jako sorry. Ale musíte uznat, že tady to bylo strašný. No, směj se. Jdeme na to. Je to 2-1. Koupil jsem si tady to. A 2 flashe. Takže jdu na short. Pochopitelně. Holy shit. Co to dělá? One Auto long. is down. No. Big clear. Kamo, takhle lucky hit, to mě tak... štvem. One long. Kamo, neblokujte mě. Oh, low HP on A site. What? Mister. Two up. Wow. Tak teď to lamu. Koupil jsem si úplně zbraň, s kterou jsem úplně absolutní expert. I'm expert. Mama. Oh, what are they? Sorry. Yeah, okay. Proč mě knifuje? Upgrade to už. Lol, kámo, tak to má. One short. Oh, fuck off. And one short. One auto noob short. A já mu věřím, on to dá, on to určitě dá s tím desertem. Kámo, to má jim bot nebo co? Tak tady to bylo smutný, tady to není 1.6. Je. Kde pak ty fajn holky jsou? Don't. No. What? He wants to kill me. I see him. He don't want to. Okay, info? What the hell? What are you doing? Back. Bomb long! Fast. Save bomb, guys. Oh no. Oh, No. fuck. Kámo, já si nevěřím. Nice. Long combo. Long bomb. Yep. Fucking auto. Two, both guys with auto. Two long guys. One up. Nice. Last one auto with the I don't know well, but he have a auto, so be careful. Mám být opatrnej. One mid. I would not fight with against auto in range. I would. Check. Scout is a very fast weapon. Don't do it. No, Don't do it. No.
Don't push. Don't push. Please. I If you- kill him. I kill him. Kill him Wolving. for me. No. Oh! Run. You have 20 seconds. What? Oh! Tikutu. Ah, too You're late. muted. No. Sundal jsem Good ho. job, Arina. Good job, Arina. Easy. Oh my god. So much easy for me. I hate my life. Me too. I hate my life. Kokos. Why do you hate your life? Your I life. don't know. Be go, be help me. Okay. Be. Je to na Bčku, utíkejte. Všichni tady zemřem. Všichni. Me too. You want to do it together? Umřem. Yeah. What? Yes. Yeah, let's do it together. Jsi píse na moc quizy, kámo to dáme. Friends. One Let's- lower tunnel. Oh, ta no. Nějaký tunely se tady jezdí? Jeve, oh, up. I think middle. Blue. Are you fresh? Wow. Oh, S. Fuck, low HP. Minus. Kapa. Oh my god. Minus 10. It's okay, you did good. Shit, a butter revolver. Oh my god. I'm good. I am good. Yeah. You're good. Come Arina. If you want, you can win. You can win. If you want. Kapa písnička. Wow, to I think it's B. Really? Maybe. Yeah, okay. One kill. Easy! Wow! One kill. I'm happy. To dáme, to Jenom bude ty easy. Orange. Arina, you want help? I MVP. no. I want the Wait. I want Kámo, s tím pohazuju prostě, že takový freestyle. and bread. long one. Wow. Arina, take the help. No. Okay. One long Don't go mid, EVP. don't go mid. 3 long double door. One Yes. EVP. Dumbledore. One. Počkáme si. Go. Don't be mad. Wow! Ale dal jsem jednu heru, to je to hlavní. Můj aim rovná se vlaštovce, kterou házíte, abyste s tím zabili člověka. Takový úžasný pocit, teďka vůbec nevím, jak mě to mohlo napadnout. Prostě, dámy a pánové, Oh tak my nějak God, si to go představte. big, please. Jo, hele, z matiky, jestli to znáte taky, jako já nevím. Prostě vy probíráte úplně nějaký easy příklady, teda zrovna u nás, to byly rovnice, jo.
A ty rovnice prostě jsou úplně easy v tom pracáku, když pracujeme o hodině. A teďko najednou, když nastane test, tak vy si řeknete, že to může být lehký, ne? Takže to dáte, tak se moc neučíte, jenže potom zjistíte, že prostě ten test je namrdaný jako kráva, že to jsou úplně jiný příklady, než si myslíte, vole, fuck one long. A prostě, vole, ona vám tam namrdá ty nejtěžší příklady. With the bomb, with the bomb. Prostě Be bomb. easy. Be bomb. It's B. Vy si řeknete, to bude easy prostě, jo, z toho pracáku. Vy se učíte z pracáku, jo, je to easy ty příklady, jo, umím to. Zkouška, fuck yeah, vole, jsem king. Teďko najednou do testu. You can do it. Úplně prostě, No. tam vám pleskne takový příklady, že netušíte. Absolutně vůbec. Absolutně vůbec netušíte. A teďkon čeká, vole. Oh. Chvilička ticha. Okay, nice. Run. OK, chvilička ticha skončila. Protože bouchla bomba, vole, Allahu Akbar. Shut up, it's a good job, man. No, good job. It's a good job. Ale třeba z češtiny. Tam je to úplně jinak, jako tam nám paní učitelka řekne úplně všechno. Jo, úplně přesně, vole, my děláme ještě nějaký testy na velký písmena. No a teďkom prostě ona ti řekne, jo, tady to je fajn, všechno ti popíše, jak je co. A ty prostě nedáváš pozor a potom seš úplně na mrtě a ten test napíšeš na 5. Tady to se mi stává velice často, ale prostě z té matiky dávám pozor jako kokot. Ale prostě dostanu taky 5. Jako, i když dávám pozor, i když ne, jako. Ale tu matiku tu se ještě nějak naučím, jo, já si věřím normálně, jo, ale v pohodě. Free long. Nechte mě bejt. B long. Easy. Nice. Upper middle. Bomb is on long. Prostě jako vy si řeknete, ty vole, je to easy, jo, tak určitě ten test dám, že? Ale potom najednou se to vyvine úplně v něco jiného. Nice. A jako všechno úplně v Take. Ne, nevezmu to. Top. Never mind. A třeba nebo seminář čeština. Vole, když mi jde docela čeština už, dostám z toho 2, tak najednou prostě seminář a já vím úplný hovno. A přitom je to úplně to stejný, jako skoro. Prostě čeština, jo hej, tak to mám 2, tak určitě ten seminář mi půjde, že jo, to je taky určitě čeština, že jako co by jinýho by to bylo. A ona vám tam prostě pleskne. To nejtěžší. Či ne nejtěžší, to se nedá říct, to dostal jsem hezký. Lower tunnel. I kill him. Fuck, one long. No, sorry, middle. Kámo, děti sem. No. A nebo si, dámy a pánové, představte, že prostě Door. dneska, vole, prostě potkám kluka. A já nevím, asi mohlo mu být tak 8, maximálně 11. A teď si představte, vole, že on byl plešatý. On normálně prostě tam přijde do autobusu jako frajer, má kapuci. A prý, proč máš kapuci, vole, vypadáš v tom jako debil. A tak ono si to sundá, on je plešatý. Prej, máma mě přemluvila. Ty vole, já čumím, jako děláš si prdel. Kámo, jako ty si plešatý, vypadáš jako kokot. Jako já nevím, pro nějaký je to možná fresh style, jo. Vole, já vůbec absolutně netuším. Ale tak, jako, sorry, ale vole, mě to přijde takový debilní. Tak. Really
Oh, tak tady to mi dal celkem dost luxusně. Na to, že jsem si koupil teda moc drahý Vipo, tak mi dal moc levnou headu, jako. Kam tady to nedal, on není prostě já, on nemá takový aim jako já, no. Moc se kouká na stop. Ty kokos. Why do you moan? Já jsem to musel You říct. getting fucked in the ass? Ty vole, opět jsme to posrali. To není možný. A nebo tak si představte, vole, ve třídě je takový úplně neschopný, já na něj nechci mluvit prostě negramot je to, jo. A jako on si dělá strašnou prdel, je to strašný kokos. A on je prostě takovej, že on se asi něj vole, protože třeba já asi víte, to si děláte prdel, že já to prostě nepřeskočím. No a teďko jakoby, on se vám směje, vole, že je to prostě kokos. A třeba, že jste menší, nebo prostě, že jste vysoký, jo, prostě rustový, vole, všechno. Kámo, a prostě on se směje, přitom, vole, on píše test. To mi se kvůli úplně nějakým cizím sračkám, vole, já vůbec nic netuším. To neřeš. Zděláš prdel, ne? Kámo, normálně, vole, vám to přijde dost vtipný, jako, když ten kokot prostě něco řekne, nikdo se na něco zeptá, on řekne. Jirka. No, všichni víme, že dokážeš říct slovo Jirka, ale tak ty vole, nemusíš to říkat v celé škole, vole. Já myslím, že ze sebe děláš akorát absolutního debila. No, nějak celkem v pohodě, jo. A v klidu. No, takže děti, tady to je hate na Hagio, jo. Kapa. Fuck off. Dělám hate na Hagio každý den. Co jste si mysleli? Middle one. Oh my god. Tunnel clear. Two. Easy. No way. 50 HP. You got him. Nice. Take his auto. Take. You got the fucking auto shot. Auto. Last long. Go long and kill him. Yeah, reload. Run! Damn, Reload. damn. He's on A side. Kámo, tak teďka chci vidět, vole, ten souboj. Okay, go. You got no kit, you got no fucking time. Go fucking piece of shit. Come on. Clutch your kick. Oh, defuse. Fake. Fake. Oh. No. Behind you. Oh, it wasn't No. behind you. No, půlku mám za sebou. Ale rád bych taky napsal GG. Where to go? Go rush B. I drop smoke. Of course. Rich B. Jdeme na to blbý Bčko, prostě jdeme si zahrát na Aláha. Tak asi rush to nebude, jo? Nějak kompletní, vole, ale tak... Oh my god. Car. Nice. Does it matter? He's not gonna tell you. Play for money. Fast. Tak to bylo jasný prostě, že si dá ten ace. To bylo jasný, že si dá ace.
Ježišmarja, to je tak smutný tady ten tým. Samozřejmě jsem první. Samozřejmě prostě, jo. Samozřejmě. Kdo by nebyl teďkom první, jako. To nechápu. No one B, no one B. One is B. Kdo může mít horší aim než já? Ne. Nice. Help me. I will kill you. You want Kama, myslím, že to je prázdný. Me and you. Me and you. I go help you. Drop Yeah. Nee. Forever. What the fuck? A já to jsem prostě celý já, jo. Is it that Titanic? Yeah. Nee. Forever. Go A long. Can you Titan? sing I play Pokemon Go? Yes. I'm from Czech Republic. I play Pokemon Go every day. I play Pokemon Go. 2B. I play Pokemon Go every day. I play Pokemon Go. When I wake up, I wave my phone. I You're want really to good catch with the them scout. all. Upper mid one. Help me. Is it? Nice. Go, maybe. It's me. Jdeme na to. Stop crying. Okay. Okay. Oh, long. Nice. Okay, guys. Byla tady to dáma. Yellow, go long. The last one is long. Yellow. Oh, he's Last coming short. from short. Let's go. Defuse. Nice. Is it? Já jsem si dal ace, guys, ace. Your mom is ace. No one. I have kill. ace. No one kill. Your mommy had ace. Yes, I had ace. You have 8. Já miluju Minecraft, je to můj svět, ve kterým jsem rád. Já rád těžím cobblestone, diamanty a redstone. Minecraft miluju, je to lepší svět než ten, ve kterém žiju. A hlavně tam nejsou žádný bossy. Fuck. That's why you die. Yes. I have cancer, I'm cancer. Check one. You're such a cancer. Yes, I'm so much big cancer. Your Misha brother. Yes. I'm Misha brother. Thanks info. Me a fast mod. Okay. Is it? Shot. Shot. That's a shot. You have cheat. That's panic. No. Okay, nice. Oh my god. Good job. Nice, very nice. Okay, this is easy. Okay. Easy peasy lemon squeezy. 1B.
Only one B. Very nice. They are so Wanna much join rushing. me? Come and play. But I'm choo-choo in up, your please. face. Please. Stop. You're Justin Bieber. No, Yeah, Justin Bieber, yes. I'm Jinx. Oh. One I Jinx, said. maybe. I'm waiting. Tak, jedno mám. Come on, guys. Jump and go. I checked all along. Oh, 4 HP. Dámy a pánové, konečně první ace se mi podařilo natočit. Ostatní ace jsem zatím nenatočil. No, No. no, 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 no. Yes. Okay, my account. My account. Oh my god. My aka. God. Okay, don't go blah. I kill you. No, I kill you. Don't kill me. No. Take. Don't kill me. I want to live. I I'm want kids. to. Kids. I got family. Okay. I got 5. I got 5 kids. Oh my god. To si děláte srandu, ne? One shot. I'm a fucking sucking noob. Shot. Short clear. What? Box is A. Where the One. fuck? A side on A side. Okay, nice. Nice. Mate, they are not cheating. Yes, easy peasy lemon squeezy. Okay. No, I'm just trolling. I know, but I'm not cheating. Fuck. Jdeme na to. They, the enemy team is not cheating. Čekej. Doufám, že jsem ho střelil. So, oh, you're trolling. Oh. He's so funny. It's not fun. I know. Oh my god. Shift. Nice. Behind. Good job. Where? Oh, plant. Two. Where he Oh, is? B. A or B? Go B. Plant B. Oh fuck, locker. Too long. Go. Oh my god. To dáme, to bude easy. Tak. Fajn. One city. Don't pick him. Yes? Camp on B. Ah. Camp on B, please. Man, please. C. And rep close. Times. What are you doing? C. Look, bump. He's defusing. Nice. Good job. Not time. Nice. Very good job. Jo, tak tady to dáme, dámy a pánové, úplně v pohodě. Jinak, dámy a pánové, takový doporučení. Hele, pokud se chcete podívat docela na nějakou srandu, hodně kvalitní videa, dámy a pánové, připravte se na velice kvalitní videa.
tak vám pošlu kanál jménem Kamerka Game, ano? Tento kanál je strašně moc, brutálně moc kvalitní, ano? Na to si dávejte bacha. Oh, tak teď si to vykalil dobře. Oh god. Nice. Ten si to dal celkem dost epicky. Short and lower tunnel. Auto noob, you noob. Lol. Short. Nice. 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 Check lower tunnel. Okay. Nice, nice. Oh, ace, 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 ace. Nice. I got ace, you got ace. Now it's my turn with the Nova. Give me drop. Arena, give me drop. Thank you. Buy another weapon. Ok, tak myslím, že Sorry. teďkon už o mě ví, takže půjde jeden tady, přesně tak. Jeden půjde z longu a ještě jeden nebo dva půjdou do shortu. Určitě půjde ještě na shortu. Buď anebo kempí na Ačku, jak je víc předpovídaný. Hop. I am dying. Ready? Okay. Yes. Go, push. Push, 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 I'm push. falling, so I can. Come on. I'm falling, so I take him out. Otto. Find them. Short. You really think you have a chance? Easy. Nice. Tak tady to si vykillujeme úplně epicky. Guys, want you something? I have too much money. I have too much money. I have too much money. Look at me, I'm rich. I have too much money. No je to socka. Okay. Good job. Spam, spam. Nice. Toho na shortu si dám. Base one. Kill him. Nice. One short. Two short. Okay, two down. Otto is such an easy weapon. Okay, one A side. Wow. Nice. Good job, man. Drop you something? Oh, yeah. I can Hey drop guys, easy come also. on. Negev power. Negev. Negev. All by Negev. Mate, nah. Go B. Man, We have don't be a autonom. pussy. Don't be a pussy. Yes, go B. Fuck this, man. It's like 10 to 15. We can easily lose this. Wow. Really? What the fuck? Low That's what HP, you one get low HP. Nice, good job. That's what One you low HP Tano. Oh, what? What? Come on, no, Ace. No, Man, you can go. no, no. What? One middle, I think middle. Nah, mate. No. Yes, ace. middle. It's middle. Take out a noob. Oh, I know.
Ah, that's okay, that's okay. Okay, nice try. Nice. Nice try. Now buy normal guns. Boy, Negev. Boy, Negev. No, don't do it. Give me Of course, do not do it. Only one B. I think only one B. one negative. What the fuck? Ty vole, já na něj mířím. A prostě já nevystřelím. Oh, good job. BB trip. Oh. Behind. Where? Okay, behind. Oh my god. If we going to tie this, No, please. Want to die. Green, I'm going to fist you. Go A long. Wait, it's not even funny. Rush A long and you shut up. Oh my god. I can't no way. Drž hubu. Sorry, I got no money and I'm trying to be funny. Okay. What? So, yeah. Got Oh. no money. I need the dollar, that's what I need. Hey. I need the chocolate. I need the chocolate. Come on. Okay. I need the Oh my vodka. god. I'm a long on spawn. Yeah. I need the vodka. Behind you. Behind. I need Natasha and Behind Negev. Behind is Negev. Oh, AK you behind. Fucked up. No. Kill him. Two grenades, two people. Ah! That's a pity. Hej, tak tady to nedáme normálně, já už to vidím. Tady to nedáme, já už to vidím. Stop shit, yes. Let's go tunnel and when to mid and nice smoke Yes, okay. city. Oh my god, we are going to the wall. Oh my god. You tired? You tired? What the? Why I'm first? Ah, fuck my life. Yes. Yes. Good Go, job. be clear. And come on. Rush. Oh. Short last. Zone Wow. point. I cover tunnel. Tunnel. Yeah, nice. Maybe the last one is here, the auto. Maybe. Yes. Nice. Oh my god. Good job, guys. Oh my god. Easy. Nice lidi, takže... One game and Ty vole. I No, mám to za sebou, takže celkově fajn. A zatím se mějte. Tak zatím. Čus!